Krátká reportáž přípravy na sobotu A tady na to věži bude Dobromilského kostela. celera. Jác. To dřív Tak to třeba v sobotu aj bude hrát. To musí, je. Nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost. Dnes se nám narodil Spasitel, Kristus Pán. Nebesa hlásají jeho spravedlnost a všechny národy vidí jeho slávu. Světlo vychází spravedlivému a lidem upřímného srdce radost. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle.